Ne, tyto obrázky opravdu nejsou ze švédské rally. Natočili jsme je doma, v České republice. A to na Valašsku druhý únorový víkend. Obec Rajnochovice možná znají někteří fanoušci z minulých ročníků Barum Rally. A právě na několika úsecích této slavnější soutěže se sešli amatérští jezdci, aby změřili své síly a schopnosti poprat se s pravými zimními podmínkami. Tento podnik není ojedinělý. Před pár týdny jsme přinesli reportáž z podobné akce v nedalekých Vizovicích pod názvem Ve stopě valašské zimy. Rally Silvestr, jak se jmenovala tato soutěž, nemá zdaleka tak letitou historii jako Valaška. A možná i proto se z nedostatku zkušeností objevilo v její organizaci několik trhlin a nedostatků. Jenže je to amatérská rally a účelem bylo hlavně se svést, pobavit se a na to, kdo je nakonec první nebo poslední, se už takový důraz neklade. Třetí ročník Silvestr Rally, jak je patrné z názvu, byl původně plánovan na zcela jiný termín. Vyskytly se však problémy a start bylo nutné odložit. Možná je to dobře, protože oproti původnímu datu konání bylo alespoň na části rychlosti zkoušek sněhu tak akorát. Povězme si něco o organizaci této akce. Byly vytyčeny dva měřené úseky o délce 27 km. První z nich, RZ Chorně Kelč, měla vesměs suchý asfaltový povrch, za to v Rajnochovicích byl sníh a led, a tak se před jejím startem přezouvaly pneumatiky a nasazovaly řetězy. A bylo proč. Sami vidíte, že hodně ze 75 posádek mělo nemalé problémy. Hlavně pak ti, kteří se rozparádili na suchém asfaltu a hned první těžší zatáčku trochu podcenili. Všechno ale dobře dopadlo a většina ze zúčastněných absolvovala první kolo. Po druhé se měly jet obě zkoušky už za tmy. K lítosti jezdců i početných diváků byl však poslední průjezd zasněženými Rajnochovicemi zrušen. I tak si myslím, že bylo dosaženo účelu. Nedošlo k žádné vážnější havárii ani ke zranění, což je myslím to nejdůležitější. Ruku na srdce. Když si uvědomíte, jakou rychlostí se řídí auta bez jakýchkoliv bezpečnostních prvků na zledovatělé silnici, chce to už opravdu velkou dávku odvahy. Rally je ovšem adrenalinový sport, ať už se jedná o amatéry nebo o střílené profesionály. Důležité je, že se vždycky najdou lidé, kteří se podobné akce snaží zorganizovat a že je o ně zájem. To potvrzují nejen vysoké počty přihlášených závodníků, ale i diváků stojících u trati.